Ahoj lidi, jsem tady já, Lukáš z Gaming Brothers a vítám vás u dalšího videa, tentokrát z bety hry Star Wars Battlefront. No a co má být hra Star Wars Battlefront? Je to pokračovatel série Battlefront, které už vyšly dva díly. No a letos má být třetí díl, tentokrát od DICE a EA. No a vyšla na beta, která dneska mimochodem končí, takže natáčím opravdu v poslední chvíli, kde ještě beta funguje. No a já vám tady řeknu zatím, jak mě hra oslovila, jak zatím vypadá, co nám nabízí v betě. Samozřejmě je to beta, není to finální produkt, ale už jsme zvyklí, že bety tady těch her od EA a Activisionu se moc neměnějí od toho finálního produktu, který vyjde za týden, za dva týdny od bety. Takže, což je celkem logický, proč za dva týdny moc bugu neopravíte. Nebo bugu asi jo, ale nezměníte herní principy, tak. Takže, co nám zatím nabízí menu nebo hra? Můžete si zahrát multiplayer, můžete si zahrát missions, což jsou singleplayerové mise. Máte tady, že ve finální verzi budou, zatím v betě nejsou, training, což si jenom vyzkoušíte, jak hra funguje. Battles, kde si budete asi bojovat proti AIčkám nebo proti kamarádům, což by mohlo být co zajímavě, tady je 40 dolů achievementů, tak to vypadá docela hezky, nebo vypadá to, že to bude asi docela velký. A survival, což je horde mod, takže na vás nabíjá vlna nepřátel a vy je musíte zabít. Ve FM má být potom 15 vln. No a v betě je jenom 6, protože si to jenom vyzkoušíte jinak, ale koukněte se, kolik bude mít ve finále tady ten mod map. 4,4, to je map, co? To je map, celý 4 mapy pro ten mod, paráda. To si asi moc nezahrajete. Jinak samozřejmě mapa Tatooine vypadá hodně dobře. Ale hold tomu ještě furt něco chybí. Vypadá mi to ten mod takovej prostě generický strašně, prostě naběhne na vás nepřátelé, vy musíte zabít, prostě klasický horde mod, který vám toho moc neukáže, spíš vás naučí jak ovládat zbraně a tak dále, jenže k tomu se ještě dostaneme, jak tady fungují zbraně. No teď se můžeme na unlocky. A co můžete tady unlockovat? Star Cards, což jsou vlastně vaše sekundární zbraně, perky by se dalo říct, jsou to perky. Váš blaster a jak budete vypadat, což v betě není zatím, což chápu. No a můžete si všimnout, že těch karet je tady dost. Já vám řeknu, co tady ty karty dělají. Thermal detonator, což je granát. A mimochodem všimněte si tady té kolonky cooldown 9 seconds. Což znamená, že jednou za 9 sekund ho můžete obnovit prakticky. Hodíte ho, musíte počkat 9 sekund, hodíte ho znova. Takže máme jenom 9 sekund pauza mezi granátama, nejsou omezený počtem, ale právě tímto časovým úsekem, což je velký problém, protože spam granátů tady opravdu někdy existuje. Cycle rifle, což je puška, která prostě, což je taková ostřelací puška stará, dalo by se říct, vypadá pěkně hodně a dá se dát one shot, one kill s ní. Jinak v betě zatím nějaká ostřelovací nebo nějaká jednoraná puška není, kromě týhletý cycle rifle. Potom ion shot, což jsou kule, které jsou dělané, aby lépe poškozovaly droidy, vozidla, prostě pancéřované cíle. Takže dobrý, když to zapnete ve chvíli, kdy musíte ničit AT-AT. Teď ion grenade, což je granát, který opět funguje lépe proti vozidlům, štítům a droidům. Jumpack, což je teď jsem zapomněl přesně to jméno, Jumpack, vy víte, co to je, vidíte to. Je to prostě raketový baťoch. Fakt. Tohle používá dost lidí, já se k tomu nedostal tady, ale hrál jsem za to například na 4Games, kde jsem teďka byl, kde jsem si to zahrál. A ten jetpack vám neuvěřitelně zrychluje vaši pohyblivost už na tak malých mapách. Ty mapy jsou velký. No já ještě ukážu, jaký jsou tady mody, ale největší mapa je tak polovina mapy v Battlefieldu 4. Co tady v betě je, ta velká mapa. Potom personal sheet, což je OP jak svině. Je to štít, který vás na 7 ochrání pomalu před vším. Takže jste nesmrtelný, dalo byste vždy. Zoběhnete k bodu, aktivujete a potom si chcípnete, protože vám to přestane fungovat, ale 7 sekund je docela dlouhá doba ve FE. Takovýhle FE určitě, protože to hodně fast paced. Potom tady máte sharpshooter, což je takový bonus, který přímo nevyužijete. Nebo jakoby využijete, ale není nezvýhodně vás hned za začátku, musíte nejdřív dát headshoty. Tady když dáte pár headshotů, nevím kolik, tak vám to sníží váš
vašich schlazování, takže například granáty budete moct házet ne po 9 sekundách, ale po 8, když ji dáte ještě trochu víc, tak budete třeba moct házet po 5 a když ji dáte víc, tak třeba po 3. Jej, může to být dobrý perk, ale já používám tady ty základní cvy, potom se tady můžete nastavit do ruky, což je pěkný, protože aspoň můžete vědět na nějakém tlačítku, jaký budete mít. Ha, teď se dostaneme k samotným Blastrům, ve VSLU 4. DLT-19 ještě nemám sice otevřený, ale už jsem opět na 4Game jsem si to zkoušel. Ta zbraň je to prostě kulomet. Kulomet. A tak to funguje. Nízký damage, ale nemůžeme fire rate. Tak, dál tady máte A280C, což je normální Blaster s optikou, vypadá pěkně. A funguje celkem dobře. 11. Opět taková klasická zbraň. Vidíte, že už nebývá zase tak hezky, ale tak to nikoho nezajímá, je to zbraň Imperia a funguje. Funguje slušně. A DH17, což je prakticky taková pistole, která není pistole, že jo? Protože sice ji držíte v jedné ruce, ale má to damage podobný a 280. No, má to větší fire rate než 280. Jaj. Takže ze začátku budete mít pro každý Imperium a pro Rebely otevřenou jednu a druhou zbraň. Samozřejmě ve chvíli, kdy dojdete na level, kdy si můžete otevřít novou zbraň, tak jenom dáte equip a za certifikaty nebo za prostě za body, dole máte taky unlock price 2250, nahoře mám 918 teďka, teda 908 těch coinů nebo čeho to je jedno. A za ty, potom když to odemknete si je levelem a tímhletím si to vloženě equipnete, takže to budete moc používat. Tak jo, tohle by byly blástry a jak vypadám, ještě nemůžu řešit staty, ty tady nejsou a klasický settings. Jinak na P4C hra běží na 60 FPS, 900p a ekvivalentně k PC na high. Na Xboxu běží 720p a jinak stejně jako na P4C a vypadá samozřejmě hůř o něco. A na PC to zatím běží docela slušně. Samozřejmě to beta, ta optimalizace ještě není úplně perfektní, ale že by to běželo špatně, to zase ne. Tak, jaké jsou tady módy pro multiplayer? Drop Zone a Walkerosot. Momentálně v betě Drop Zone pro 16 hráčů a L, což by mělo být jako large map. Ta mapa je o 10 metrů čtverečních větší Call of Duty, nenechte se zmást tím elkem. Walker Assault, což je prakticky mod, kdy AT-ATčka musí dojít k bodu, kde budou moc rozstřílet takovou, nevím co to je, nesleduju moc Star Wars, prostě to rozstřílet. Vy jako rebelové se je snažíte zastavit tím, že musíte zajistit přivolání Ewingu, který na ITčka hodí bomby a vy je budete moct ničit prakticky svým damagem, kdy do jich můžete střílet. Takže Walker Assault, další mody na Pfy budou až plné. Těch modů je tady docela dost, ale co se budeme namlouvat, většina z nich je dost kopčených podle mě z Battlefieldu a budou. Například Fighter Squadron bych řekl, že bude něco jako je Battlefieldu, prostě modu jenom lítáte. Vypadávají mi docela slova teďka těch módů. Stejně jako určitě něco z toho bude Deathmatch, něco z toho bude Polo Conquest a asi Droid Run asi bude něco jinýho, ale nevím. Tak jo, zahrajeme si Walker Assault, protože je to největší mapa a tak by podle mě měl být Battlefront hranej na největších mapách, co nejvíc lidech. Bohužel 40 hráčů a proč? No, samozřejmě všechno zdůvodňují tím, že konzole by to neutáhly. Chyba, konzole by to utáhly. Ale museli být s grafikou dolů, nebo se FPS kam nebo s něčím. A mohli by nám nabídnout tak podle mě i 64 hráčů, ale hold, udělali 40, což mě trochu teda štve. Na druhou stranu, když vidím tu hru, tak i těch 40 je na tady tu mapu moc. Museli by tomu dost přizpůsobit mapy, které jsou oproti Battlefieldu docela malý. Jak hra graficky vypadá famózně, audio funguje neuvěřitelně opravdu, zvuky jsou parádní. A tohle tak všechno, bohužel ta hra má obsahu, podle mě ta hra má obsahu opravdu málo. Jak teď se mi to docela slušně laguje tady ten server, což je problém bety. Servery opravdu zatím fungují hodně špatně. Když vám funguje server, tak zase horší netcode, který občas se tradekly stávě, samozřejmě to není jako když začínal Battlefield 4, ale jo, občas trade kill si dáte. Není to nic strašného, ale dá se to přežít. Ale server občas dost zlobě, můžete mít internet, jak chcete, můžete být připojený v Evropě. Kdekoliv, ale prostě budete mít lagy taky tak a to je problém serveru. Víte, že mě teďka zavolalo ATST, jak se do tohohle vozidla dostanu?
Jaj, musíte sebrat pick-up, který je na zemi. Což je úplná, podle mě blbost. Dost, je to hodně o štěstí, jak si zahrajete, protože taky celou hru můžete hrát jenom za pěšáka, žádný pick-up neseberete a jste v prdeli. Mimochodem, teď jsem viděli ty laky, jak on se zasekával, já ho nemohl díky tomu trefit. Jinak všimněte si tlačítka Partner Start, máte tady věc, která byla v Medal of Honor Warfighter. A to je váš buddy. Není to rozdělený na squady jako v Battlefield 4, ale máte jednoho partnera, za kterého se můžete spavnout. Teď jsem sebral pick-up, je to Squad Shield. Ten by se mi teďka nemusel hodit, mohl jsem ho plendnout jinde, ale abyste viděli, co to je. Je to takovýhle štít, všichni po mně můžou střílet, ale nic mi nemělá, víte, že se to odráží od štítu. Dole máte můj zdravotní stav a kolem toho takové ty modré čárky. A to je jak štít je zničen a jak je poničen. Samozřejmě, když ty modré čárky dojdou, tak se vám rozbije štít a odcházím. Sebrat si další pick-up. Charge, což ani nevím, co je tento charge. Moc mě to nezajímá. A opět mě zabilo AT-ST. AT-ST je vysoce OP. Jinak ze všech vozidel jsem si, ještě jsem nebyl v AT a to je všechno. Za hrdinu jsem taky hrál. Pick-upem se můžete dostat i do stavu, že jste hrdina. Takže na jedné straně budete Darth Vader nebo na druhé Luke Skywalker. A jste OP strašně, protože jste rychlejší než normální voják. A samozřejmě dáváte svým světelným mačem one hit, one kill. Pohoda. My bychom potřebovali to trochu tady zničit. Se koukám. Tamhle zabiju jednoho guy a nezabiju, protože zmizí. I zase ty lagy, to je tak strašný. Squad Shield, ale ten už, ten nefunguje, okej. Okay. Ten skončil. Jak samozřejmě víte, že to dost o náhodě. Oni si sebrali dvě ATSTčka a vidíte, že teďka nemáme moc šancí se k těm bodům dostat, aby jsme aktuálně zavolali i Wingy. To je prostě problém tady té hry. Stejně tak letový model, možná se dostanu do letadla, nebo do letadla, tady to samozřejmě letadlo, tady je to takový spíš prostě... Prostě to lítá, nevím jak se teďka jmenuje. A za obě strany máte jiný letadílko, ale ten letecký model za prvý je strašný, za druhý ty mapy jsou tak strašně malý, že přeletíte za dvě, tři vteřiny celý, což je problém. Já všimněte si, že on tady ten mod, kdybych to měl přijel na Battlefieldu, je to takový rush, který je časově omezený těma AT-AT. Je to takový obohacený rush, by se dalo říct. To by se hraje na dva body, ale na ty útočníci neútočí, útočníci se jenom snaží, abyste se k ním nedostali. Takže je to takový obohacený, pozměněný rush, by se dalo říct. Jinak všimněte si, já tady vystřelám celý zásobník, nebo zásobník, tady nejsou zásobníky, když se vám zbraň přefává, což je takové to červené půlkolečko. Přefává se mi zbraň. A ve chvíli, kdy to dojde k těm žlutým, tak si můžu zmáčknout reload tlačítko a cooldown je hned pryč. A nebo hold, musím takhle dlouho čekat, když se mi zase schladí. Což mimochodem, když takhle vystřelíte opět celý zásuvník, a to vystřelím ještě jednou, tak a trefíte ty žlutý, tak zase máte hned zbraň, trvá to asi vteřinu. Což je strašně rychlej reload a je dost casual, protože tady náboje nejsou do ničeho. Teda možná ještě do věží, to jsem se spal, možná ve věžích, že jsou. Chcípni ty vole. Ne, já mu chtěl pažbu, jo, dal jsem mu pažbu, good. Jak, samozřejmě můžete tady utočit pažbou, což je docela dobrý. Laserové, ty moc nevyužiju. Tak jo. Můžete tady dávat pažby, jinak ve hře je pohled z třetí osoby, který je nádherný. Vidíte, že na sobě mám sníh. Ta grafika vypadá opravdu parádně, to tím, že tady funguje fyzikální rendering, který by měl za chvíli fungovat i ve War Thunderu, což znamená, že vidíte, jak se světlo odráží od sněhu, že se jinak odráží od skal, což je nádherně vidět na druhé mapě, na modu Drop Zone, což si možná ještě ukážeme. Ten, jinak samozřejmě všechny postavy mají ty látky, jak se ode mě to světlo odráží, ta hra je hodně pěkná tady v tom. Jinak z třetího pohledu můžete switchovat ramena, a ten pohled třetí osoby není vůbec špatný. Proč? Protože vidíte takhle ze zhora přes kámen a můžete někoho sundat jenom tím, že vylezete a zabijete ho. Proč vy ho vidíte dřív než z first personu? Kdybych se mnou do first personu, vidíte, že tam vidím daleko hůf. Jak first person pohled je malinko tady v tom OP. Jak Ewing zprávy přichází, že asi rovnou nahodím své ion shoty a budu střílet tamhle do AT-AT, což musíme teďka zničen, mimochodem moc se nám asi nedaví úplně. Cycle Rifle, Rekt. Potřebujeme ho zničit. Což nevím, kam je nejlepší útočit úplně teďka. Cycle Rifle.
Ok, někdo mě zabil. Víte, že ve chvíli, kdy můžete ničit ATčka, všichni jdou po nich. Nikdo vůbec se nezabývá tím, že po vás někdo ne. Proč? Protože na této mapě jsou rebelové, tak neuvěřitelně znevýhodněný, opravdu. Asi z 20 bitev, který jsem na této mapě hrál, jsem za rebely vyhrál jedinkrát. Protože ty ATčka nejde pomalu zničit. Abyste je zničili, musíte mít super organizovaný tým a tým, který ví, co má dělat za druhý. Protože spousta lidí tam, teď jste viděli ten jetpack v akci, jak rychle odletěl. Je to jetpack, který není jako v Call of Duty, že byste ho mohli dávkovat, prostě vás to hodí někam do hajzlu. Jako, zatím jsem teda z týhletý hry dost zklamaný. Graficky vypadá parádně, to je sice hezký, ale máte tady pick-upy, zbraně, samozřejmě žádný reel, což by ani tak ještě nevadilo, ale ta hra je tak neuvěřitelně stereotypní, tak neuvěřitelně, že ty dva módy a ještě ty missions vás přestanou bavit po třech, čtyř kolech. Ta hra je prostě nudná. Není tady nic, co by jí oživilo. Pick-upy si seberete jednou za hodinu, protože hold vám je vždycky, ty nejzajímavější vám hned lidi seberou, takže většinou na vás zbývají jaký blbosti, že to ani nevyplatí se sbírat pomalu. Nebaví vás to akorát díky tomu, protože si když chcete, tak si nezalítáte, když byste si chtěli zajezdit, tak si když byste si chtěli zahrát v STčku, tak si nezahrajete v STčku, protože musíte sebrat zasranej pick-up a to je strašná nuda. Ta hra, ještě je to tak blbě udělaný, že ty pick-upy se prostě náhodně tak spavnujou, dalo by se říct. Jedna strana si jich může nabrat víc, má víc STček, vy se jich nebudete mít, oni mají víc, my máme být ATS, T a ten, kdo jich má víc, tak vyhrál. Oni si naberou hrdinu, my hrdin nemáme, opět jsou proti nám docela OP. Já vidím, že time to kill je v téhle filmu docela velký, což bych na Star Wars, jo jasně, je to budoucnost, je to sci-fi, ale okej. Okay. Mohl by být o něco kratší, většinou to dost trvá, jinak zbraně, protože tady third person nemají recoil, zvykněte si na to, že zbraně nemají recoil žádnej. Je to nejenom nadefinovaný nějaký náhodný spread, ale že by vám zbraň skákala nahoru, nebo tak, to ne, je tam spíš jenom prostě takový ten klasický válcový spread, což vidíte takhle. Vidíte, že stvím prostě furt do prostřed, akorát ty kulky lítají 2-3 cm od toho. Teď to uvidíte pěkně, kouknete se. Vidíte, že to lítá furt na stejnou stranu. Teď to uvidíte, tak. Teď jsem vystřelil celý zásobník do tohohle místa, když bych to nedržel od boku. Kouknete se, jaký je recoil v této hře. To je recoil, co? Tohle to je velikost panáčka s krkem. Hlava a jeho krk. Takže úplně v pohodě jste schopni zabít úplně všechno od boku. Ze zaměřením je to ještě víc easy, protože ještě vidíte k tomu. Third person pohled má zaměření samozřejmě jenom přiblížení, nevidíte si přímo do optiky, což ale vůbec nevadí, naopak díky tady v tomu máte daleko větší rozhled. A ten, kdo je prostě third person a je na to zvyklý, což já na to zvyklý nejsem, protože moc nehraju v third personu tu hru, tak má dost velkou výhodu, protože vidí furt do stran, to FOUčko je tam přece trošku lepší na tohle. Může se koukat přes kamery, může se koukat za zdí tím, že se jenom fepne takhle strany. Nevím, úplně hrát za ten first person úplně výhodný tak není. Takže, já nevím. Já bych se zapustil úplně k tomu hodnocení, co mám tak ukázal, jak ta hra funguje, že vypadá krásně, ale co mi dá dělat a jak jsem mu říkal, je to stereotypní nuda. Zbraně vás ničím nepřekvapí, všechny stvě podobně. Akorát prostě jeden má větší fary, druhý má nižší fary. Bacha, pick-up, něco získám. Jaj, dostal jsem bombu. Paráda. Co vůbec nechtěl, no to je jedno. To je další, tak bych si mohl sebrat té místo té bomby, co dostanu. Další granát. Co dostanu tamhle? Pick-upu. Raketu. Raketu jsem. Do hajzu, tyve, DF9. Jasně víš, že tady samozřejmě jsou obyvatelní úplně v pohodě. Což je docela velká víra pro rebely, pokud se s tím naučí pracovat. Mimochodem, teďka nechci být úplně mrtvej. A Darth Vader, tak teď jsme všichni chcípli. Jo, víte, bylo nás na něj 6. On se projde, takhle zamáchá tvíkrá mečem a jste všichni mrtví.
Never problem. Jak se mi tady to nelíbí, to je nemožný. Jasně, zapte mě, zvláštně. Já si vezmu E11, teda DH. DH17, okay, což je pistole. Ale jste viděli, jak se hrají s jinýma zběrem. S first person to teda vypadá, že to držíte fakt hodně směšně. Jinak měli bychom aktivovat E-wingy. Já budu první. Jop. A mám body. Vidíte, že 200 bodů za to, že to aktivujete. Teď mi to, zrovna při tom videu mi to dost nejde. Což je prostě takový problém. Jinak, když jsem se do hry připojil poprvé, tak jsem měl 25:5. Což ty hry, už to hru tolik se nehrálo. Teďka včera jsem ani jestli neměl čas zahrát, ale jsem to načít to video už včera, ani jsem na to neměl čas, takže... Ale jsem si... S tý bety jsem si zase tolik nezahrál, zahrál jsem, já nevím kolik můžu být, pět hodin tý bety. Rozhodně, kdybych měl hodnotit, jaká beta byla líp zpracovaná, tak bych řekl, že ta Rainbow Six, která tady byla před chvílí než tohle. Viděl jste, že teďka ten Cycle Rifle, že není vůbec špatný, že opravdu, wow, jsem debil. Si ho opravdu hodíte kousek, hodíte si to a střílíte na stovky metrů, je to prostě jako ostřelovací puška. Pěkná, strašně se mi líbí. Co se s ní dá dělat? A on je ve věži. Rekt. Já mám ještě launcher, kurva. Mám 3 životy. Jinak, stejně jako Battlefield je tady, že když jste zraněný, tak vám to hodí takovejhle... Stlumení zvuku vám to hodí, prostě je to takový utlumení, kdy slyšíte jakoby, kdyby to bylo z větší dálky, je to docela hezký efekt zvukovej. Nějak hra zvukově a graficky zvládla prostě neuvěřitelně pěkně, ale prostě ta hra stojí za hovno. Škoda mimochodem, vidíte, že nemáme šanci už teďka vyhrát, teď už to jenom takový, že to dohraje. Mimochodem můžete si všimnout, že jak mi to extra nejde, tak jsem furt v první polovině tabulky, což absolutně nechápu. Jinak samozřejmě Imperium na této mapě má tak neuznanou výhodu za prvý v killech, protože jediná podle mě bránitelná pozice, dobře, je hned ta první. Tu když zvládnete, tak máte šanci vyhrát, pokud ji nezvládnete, jste v hajzlu. Teď přijde Global Strike, Orbital Strike, což je další OP, což je vlastně artilérie, která vás zabije prakticky okamžitě. Nedá vám šanci ani utíct, ani vás nezraní, prostě vás zabije. Já všimněte si, že tady ten poslední stage je takový hodně zákopový, připomnělo mi to nějaký zákopový války. A je to ten víc zábavný, je to ten druhý nejzábavnější stage. Nejlepší je ten první, protože tam vám jde opravdu o všechno. Pokud jste Imperium, když vyhráte, vyhráli jste celý všechno. Když jste rebelové, musíte to co nejlíp zahrát a vydržet. OK, mám smart target. E-wings incoming, takže aspoň si zničíme jednoho. Toho čamšuláka. AT-AT damage! Iron shots. Iron shots! Cycle rifle. Všechno to zničte, ale nemáme šance. Jakmile tady ten event skončí s tím zničením, tak jsme prohráli. Dostaneme defeat a je konec. Což je asi normální. OK, to byl dobrý spawn. Ale zničili jsme jedno ATčko, tak možná. Ne, konec, ne, jo, teď, konec už. Defeat, prohráli jsme. Jak jsem říkal, Imperium je tady tak masivně zvýhodněný na té mapě, že to není možný. A samozřejmě tohle se do releaseu nespraví, to vůbec neočekáte, že by překopávali celou mapu kvůli vám. Ne. Jinak všimněte si, poznáte, že tady je Imperium trochu lepší, koukněte se na killstaty našich a killstaty jejich. KD ratio jejich průměrně řekl bych 1,5, naše je tak 0,5. Já na celá 5. Aj, nechápu to. Chápu, kdo tady tu mapu dělal takhle kretensky, ale je tak. Aj v betě, což je ještě vtipnější. Tady ta hra je tak strašně hloupá, to snad není možný. Tady ta hra je fakt casual, protože tady to je oddechovka. Je to oddechovka, která nabídne minimum obsahu, maximum DLCček, protože EA a přestane vás za chvíli bavit. Já my si pustíme tady ten menší bod, což je drop zone, kde vám na mapu padají drop pody a vy je musíte claimnout. Když je claimnete, získáte bod.
Samozřejmě v časovém limitu jim musí získat co nejvíc těch bodů, takže jdem si hrát Drop Zone. Jen tak ze srandy, protože tam bychom si mohli aspoň trochu zastřílet. Nevím, já už nevím co k tomu víc, jak jsem sám všechno, že to je nudný, že ta hra prostě, nekupujte ji prosím vás, je to, víte proč je takhle stereotypně, proč je tak málo obsahu uvedenýho, samozřejmě vy můžete říct, je to beta, v betě je málo obsahu, ale v betě, ne ve finální hře, když víte, že ve finální hře bude celkově 12 map, celkově, na všechny mody všechno, dočetli se textury dobrý, víte, že tady ta mapa Sulust je neuvěřitelně nádherná, což je díky tady těm skalám. Jak Lens Flary, Frostbite Engine jsou tady furt, ale víme, že tady v té hře se mi hodně líběj. Jsou i docela hezky udělaný, jak tyhle týma pět fakt Sulustu hodně dobře seděj. Okej, mám les. No. Teď jsem mimochodem vůbec nezmáčkal jedničku, proč jsem hodil granát, nevím. Aby u tebe. Já všim jsem si, že tato pistol se mi zdá, že má trochu rychlejší ten cooldown, než jiný zbraně. By mohlo být až OP. Ah. Vidíte, že drop zone trvá 10 minut. Tož není špatný a je to... V betě je to ten lepší mod, který si můžete zahrát. Si zkusím, jestli můžu plavat. Aha, já plavat nebudu. Já všimněte si stejná animace jako v Battlefieldu, když jdete do hloubky, zvedne se vám zbraně, byste si ji nenamočili. Tak co, jak daleko můžeme v té vodě dojít? Jak ta voda vypadá ultra hnusně, ale hej, nikdo do ní stejně chodit nebude, nikoho nezajímá. Jak můžete si všimnout, že nad náma probíhá velká vesmírná bitva. Ale, řekněme si to na rovinu, kdo bude dávat pozor, co se děje nad ním, když se tady dole musí hrát takovýhle polo deadmatch. Dalo by se, že to je spíš takový domination. Kdo se bude dívat, co se děje nad ním, že si tam lítají? Jestli tam lítají pár, no to není, prostě pár animací tam je, jak bojujou proti sobě, nic se nestane, hej, všechno, tady nám vypadly nějaký, ty, chcípni, jsi mrtvej, dík, ale já jsem spadnul dovnitř a nemůžu ven, a chcípnu, okej, nechcípnu, a zabiju ještě někoho, good, co se povedlo. Jsem myslel, že teda chcípnu, protože jsem spadl dovnitř a myslel jsem, že už se ven z toho nikdy nevyhrabu. Tak jak chcípni. Já všimněte si, že ten drop zone není zas tak těžký tady někoho strefit anebo zabít. Není to tak těžký, je to, furt je to malá mapa. Je to prostě mapa, jestli jste někdy hráli Domination a China Rising mapa v Battlefieldu, což byly největší Domination mapy v Battlefieldu vůbec. Tak asi tak velké je tahle mapa. Je celkem nepřehledná, což ale vůbec tady tomu modu fik bych nevadí. Mimochodem mohl by... netrefil jsem se. Mimochodem mohl se do mě aspoň zkusit vystřelit. Taky chcípni, taky chcípni, triple kill a tebe jsem si nevšiml, dobrý. Musím si otevřít jump pack, to je včmoné poslední den, že už to stejně asi dneska hrát vůbec nebudu. Tady tý se neodlám vracet, za prvý nejsem fanoušek Star Wars. Takže mě ta hra vůbec jakoby... Ani krásou, ničím mě prostě nějak neoslňuje, tím, že to je ze Star Warsu, ne za Star Wars není nějaká hra, kterou bych nějak, nebo Star Wars nejsou filmová série, kterou bych nějak extra sledoval, nebo mě zajímala, nejsem prostě die hard fanoušek Star Wars. Což je asi jasný, protože já bych tady tu hru vychvaloval do nebes. Samozřejmě jakýkoliv fanboy Star Wars si to koupí už jenom protože je to Star Wars hra. Což chápu, protože samozřejmě proč nemít Star Wars hru, když dlouho tady žádná nebyla, poslední Battlefront vyšel, už bude dávno. To už bude dost dávno, kdy vyšel poslední Battlefront. Takže plně chápu to, že si to koupíte, pokud jste fanoušek. Pokud nejste fanoušek a Star Wars vás extrémně zajímá, chcete sfílečku, tak si kupte radši Battlefielda. Každou jinou hru, protože tady to je jenom podpora marketingu EA. Který je vyslovně špatný. Hráčům nabídneme co nejmíň, co nejvíc DLCček jim dáme. Hra mimochodem musela být do té doby, než vyjde další film ze Star Wars série, takže je samozřejmě nedodělaná. Takže čekejte spousta bugů, samozřejmě single player v téhle hře nebude, protože prostě nebude. Jak je tady DLCček, který když si přijde, tak ho získáte. Stejně jako China Risingu Battlefield 4, prostě je to blbost. A mimochodem to DLCčko se pro předplatitele otevře už předtím, než vyjde film. Mimochodem pro ty, co se nepředplatí až po filmu.
Což je další rekt od EA hráčům, protože prakticky tohle, ty hráč, tohle vám rozhodně není to pro hráči dělaný, aby si to užili. Je to prostě jenom další zvýhodnění toho, kdo si to předplatí, abyste si to předplatili. Jinak samozřejmě předplacení toho bude se daleko víc, než potom hra, protože já bych řekl, že tahle ta hra nebude zase tak prodávaná, až bych, že tady díky ty betě do zráčů i podle mě fenomenávku zrušilo. Do zráčů si zase dalo, protože nevěděl, že ta hra vůbec vyjde, což se většinou stává, pokud je to ještě jako casualty hra. Tady ta hra je, tím, že je extrémně jednoduchá, tak si může zahrát prakticky každý. Nejsou tady žádný extrémně těžký pravidla, je to prakticky jenom zastřel někoho do hlavy, nejlépe. Já mi odkud poměst střílí, takže, okej, okay. Dobrič. Oh, nezabil jsem ho, ale to je jedno, jsem první, 16 ku 6 a já si myslím, že tady to video můžu ukončit. Battlefront si rozhodně nepředávám teď, nebo nekupujte, ta hra, ta beta není zábavná. Je to stereotyp a nuda. A tím bych to ukončil, takže pokud mě chcete zhejtit jako fanboy Star Warsu nebo fanboy téhle hry, nebo jakýkoliv máte jiný názor, napište do komentářů, prosím vás, konstruktivní věc, ne, že tam napíšete, jsem debil a tak dále. Že jsem já debil, samozřejmě, ne, že vy jste. By se byli kreténi, ale to no. Takže, jestli vám video líbilo, tak dejte like, popíjte to, komentujte, což je strašně důležitý a nashledu další videa.